Zdarec lidi, zdarec mrakerky a mrakeři, zdarec kuřáci, nekuřáci, exkuřáci, absolutně všichni. Mike Godwin je tady ze streamovací a pracovní části studia. Velikánská změna tohle? Yes. A několik hardwareových technických změn v počítači samotném. A dneska high-end, jasně, k tomuhle dní patří high-end, je úterý. A všecko, co jsem tady udělal, teďka v poslední době mi hodně spravilo náladu. Bum, tohle nevím, jestli nám všem obecně náladu spraví. Takže Husser Vape, Boro systém, BXR. A jakože, hej, první, víte, že já vždycky řeším to balení u toho high-endu. Otevíráš očima, jíš očima, vychutnáváš, těšíš se. Papírová černá krabička, zlatém vyvedený logo, říkám si OK, wow, jdeme dovnitř. Prostě, kdo to vymyslel? Co to je? Takhle mi kdysi posílali věci z Fastechu. Rozumíme si. Z Geekbuy, se spousty prostě těchhletěch různých, z Gitbestu, čínských serverů, jo. To je zabalený hůř jak nějaký klon z 3F vapeu, no ale dobře, no. To prostě jako není úplně ono, jo. Bublinková folie, tyjo. Ale okej, pojďme se na to podívat. První tahle ta strana. Tyhle ty dvířka se dělají ocelový, černý, delrinový, pak tyhle ty MMAčkový, pak se dělají ještě různý high-endový variace, třeba dřevěný a podobně, jo? To absolutně není problém. Říkal jsem si, hele, to mě nevadí, pokud ty dvířka budou dobře usazený, budou dobře zavírat, já s tím nemám problém. Samozřejmě, že nejdou dobře zavírat, jo? Takže s tím mám problém, ale ne co se týká provedení a materiálu, ale co se týká usazení samotného. Dál, tady je vzduch. Tady je vzduch, tady je vzduch. Tady je display od DNA 60. Ať to chytnu, jak to chytnu, protože tady je spínací tlačítko k té DNA 60. To se mě třeba, tady ta strana se mě na tom líbí absolutně nejvíc. To je úplně wow. To je fakt dobrý. Jo, takže ať to chytnu takhle, neucpu si vzduch. Ať to chytnu takhle, neucpu si vzduch. Vždycky mám k tomu vzduchu nějakým způsobem přístup, což je fajn. Tady taky dobrý. Hele, takže takhle, teď je to delrinový tělo, který se celkem lehko poškrábe. Jo. Volil bych nějaký tvrdší plást, potažmo třeba, já nevím, ultem, nebo bych volil nějakou pryskyřici, ale ten delrin, hele, mě zatím drží nepoškrábaný, ale dáš to do kapse jednou s klíčema nebo s něčím a čau pipi, jako je zameteno, vymeteno, vymalováno. Dobrý, teď se podíváš na spodek, tohle je taky super, tady je šroub, tyhle ty party jednotlivý se prodávají jako tuningový, jo, můžeš si koupit titan zabarvený a podobně. Tady je plus minus tlačítko od DNA elektroniky, takže taky cajk, jo, celkově bum, a teď jsme tam. Ten první největší průšvih, největší vizuální průšvih. Víčko od článku. Vidím škrábance, průjezd nožem a podobně, ale abyste si nemysleli, byste si řekli, hele, ten Husser Vape, prostě jako oni jsou dacani, oni to neudělali, nedodělali, já vám něco ukážu. Dicodes. Jako, taky jsou vidět průjezdy frézovacím nožem, tak já si jako říkám, borci, přitom mám tady Limelight, soráč, mám tady Limelight a ten s tím jako víceméně problém nemá. Jo, že by byl vidět nějaký průjezd nožem nebo něco, takže kde je problém? Tento má krásně celý zapravený dohruba a je to takový, jako je to matný, nejsou na tom vidět takový ty točky, jak projíždí ten frézovací nůž, takže o co go? O co jde? Proč to není doleštěný? Nebo proč to není udělan do toho matna, tak jak to má ten Limelight? Jo, aby vypadalo sakra jinak, že jo? Že jo? No, jo, ale OK, tady je to stejný level s Dicodesem, jako je to průšvih, ale už je jedno, jak moc je to doškrabaný, je to prostě doškrabaný. Nebo doškrabaný, jsou vidět ty stopy prostě, jak projíždí frézovací nůž, tak OK, dobrý, s tím se smířím. To, že tady není značení plus minus, to nějakým způsobem vyhejbu, to dělá spousta tady těch malých high-endových výrobců, je to malinkatý minus,
ale je to minus, tady chybí. Jasný, stejně tak jako tady uvnitř, nechybí plus, nebo nechybí, právě že chybí plus, jo, něco nám tady chybí, ale nic nám tady nepřebývá, takže plusem dovnitř, fajn. Nemám tady, kde by si odfoukl článek, to je takový potenciální riziko, jo. Hele, jasně, to nemám ani tady u dřevěného módu, ale dřevěný mód se rozštípe. Jakmile se začne nafukovat článek, jo, a máme vyřešený problém. Tady u tohodle ten delrin je tepelně odolný, mechanicky odolný plast, který sice jako když do něho takhle udělám toto, tak to bude vidět. Tak to budu horko těžko schovávat, ano. Ale na druhé straně jako na to napětí a tak dále vydrží, jo, tak to je takový trošičku jako potenciální nebezpečí, když už máme udělaný sednutí do závitu, ale jo, celkem jako dobrý, tady to není úplně špatný, když už máme udělaný ty vzduchy a tak všecko tady v pohodě, mohlo být třeba tady 8 dírek, nebo tady kolem toho mohly být nějaký dírky, nebo něco prostě, jo, chybí tam odvětrání pro článek, konkrétně teda, když už jsme v tom. Ono tady u Dikodézu taky. Jo? Ale tady zase jsou koncipované ty šroubky, takže by se měly vytrhnout. Jo. Tady u tohohle si uděláme potom ještě rozborku a podíváme se, jestli se nám vytrhnou z toho těla, nebo jestli je to nějak uvnitř hodně poctivě ukotvený a jestli tím pádem vznikne jako takový malej dolerinový handgranát. Další problém vidím tohle. Protože za A nemám v balení nástroj, kterým to otevřu, což považuji jako trošičku za škodu. To je takový jako blbý docela. A toto je nestandardní šroub. Takže já si teďka podám box. Box od Aspiru. Box X, jo. Nice. Ale třeba ani nepotřebuje nástroje, protože ten má takhle jako ready na ústek. Na první pohled to vypadá jakože kompatibilně. Na první pohled. Na druhý pohled už ne. Jak se snažím sebe líp, tak to tam nezašroubu a to vidím jako mega dominantní problém od BXR, že se rozhodli nedržet boronop. Jo? Boronop. To je velikánská chyba. Další chyba, která tady je, je, že má tenhle ten gap, tenhle ten límec. Jo, to je obrovský problém, protože teď dáme pryč boxe a pojďme sem. Posledně budu kritizovat ty dvířka, protože některé tanky tady lítají a některé tanky tam sednou, tak já, super, paráda, tak nadrb, že když se blbě trefíte, máte potom problém je dostat ven nebo prostě cokoliv, takže fakt, to nechceš, jo, fakt jako hodně nadrb. Ten tank tady skoro nemá žádnou vůli. A stalo se mi dvakrát, že se mi po cestě sekl. Jo, takže já celý ten šroub... To je prostě utrpení. Ty pojď malinko ven, nebo ideálně úplně ven. Tak, dobrý. Utáhnu ho tam. A sedí tam na drb. Krása. Takhle mám kontakt, jsem vysmátý, jsem v pohodě. Ale celkově ten prostor, ještě si to srovnáme s tím boxem. Jo, tady to bude potřeba. Toto prostě bude potřeba. Dobrý. Vezmeme toho boxe. Tady sice sedím na drep, ale tak nějak nemám problém s tím dovnitř ven. Jo? Tady sedím úplně na drep. Ale nemám problém s dovnitř ven. Proč?
ať to tam hodím, zkusím to tam hodit takhle, na křiváka. Nezasekne se mi. Ta cesta je tady jako daná, nějak. Jo, tady. Zapadnu. Musím s ním klepnout, aby vypadl. Jo, jakmile ho tam zkusím dát jakkoliv jinak, prostě... Příliš nadrep, příliš nadrep. Kaš. Pioneer Insider. Jo. Je takový zvláštně řešený. Jo. Pioneer Insider mi nesedl. Tady. Je mně jasný, že prostě nebudu mít kontakt. A jestli, tak to nebude úplně dobrý kontakt. Jo. A to je tím, že celý prostor je jako kdyby malinko menší, než je klasický borospace. Ale nestandardní boronob, nebo vlastně teda v tomto případě hasrnob, mi nedá, je krátký prostě, takže mi nedá možnost usadit kterýkoliv tank. Když to třeba tady ten Aspire, který řádově stojí jako čtvrtinu toho, co stojí Hasr, protože může zajet víc dovnitř, krásně drží. Jo. Tady, protože mám ten límec, protože prostě tady mám ten límec, tak mám smůlu, já to nezapustím hloubějc. Tady žádnej límec nemám a zapustím to v pohodě hodně hloubějc. A to jako tak, že když na to přijde, tak to v pohodě prošroubuju skrz. A toto je správně, toto je dobře, protože jakýkoliv tank, nižší, jakýkoliv, jo, prostě vždycky přichytím tady, protože mám límec na tom šroubu a navíc to není standardní boronob, jo. Vím, že tady je na tom boxu je standardní boronob, jo. Skončil jsem se šroubováním. A ještě blbý je, že je to závit, který semka relativně zapadne, ale v obráceně tady si s tím prostě neporozumí. Hotovo, dál prostě nešroubuju. Kdyby semka šel dát jiný boronob, tak nad tímhletím se vůbec nebudu rozčilovat. Vůbec s tím nebudu mít problém, dám tam prostě jiný. A je to, jo, dám tam jiný šroub, ale zlatíčko, ne. Takže mých pár výčitek směrem Hasrvape BXR. Ještě přibyde. Nebojte se. Ještě přibyde. Nebudeme chválit. Dvířka. Byste si řekli, že prostě můžu dát takhle. Ximagor. Proč tady nejsou nikde žádný koleničky? OK, řekl bych si, dobrý, nejsou tam žádný vedení pro ty dvířka. No tak asi jednoduše. Vezmu. Bože, já to nesnáším. Zapadni tam, jak tam zapadnout máš. Tak, vezmu prostě borotank, dám ho dovnitř. Utáhnu ho. No a následně se svezu po tom borotanku. No tak si magor? Proč? OK, Hasrvape má i svůj borotank, nějakou svou boro RBA hlavu. Jo, takže si to můžete zkompletovat celý Hasrvape. To je strašná paráda, to se mně hrozně líbí. Ale já chci používat i jiný borotanky. A teď. Takže já prostě, OK. Takže jak cirkusák. Já si první nastavím. Tak, ano. Čupr. Teď jsem se pohalvzi snad úplně poprvé. Totálně poprvé trefil na první dobrou.
Takže vezměte si, že tady jsou takovýhle malý packy, který tady mají obrovský mrňavý prostor. Bude to vůbec vidět? Jo, je to vidět. Uhu, tady jsou tři takový malinkatý žlábky. A tam vám plný optimismu a očekávání musí zapadnout tyhle ty malý packy. Tak. Ne, netrefil jsem se. Teď už víte, proč jsem měl takovou rád, že... sakra se s tím. Ano. Jo, je to tam. A za chvilku to dám na poprvé jako pája. No, tak to je jako blbej vtip tohleto. To je normální blbej joke, jo, takhle prostě ne. Jasně, může fungovat systém do sisa. Malinko to fréskou tady zaberu. Z téhle strany. A ve finále si udělám potom svý dvířka. Kdo to umí, super, pro něho plus. Ale, hej, teď upřímně, na to, kolik to stojí, chci si dělat takový dosisa systém? Nechci. Hej, za ty peníze si nechci dělat žádný dosisa systém. Tohle bych kousnul, jo, to můžu přeleštit, chce se mi, nechce se mi. Dobrý, kousnul bych to. Zbytek designu je strašně pěkný a slík, jo, jako wow. To je fakt prostě jako strašná stylovka. Wow, výborný. Wow. I tohle bych kousnul. I ten průhledný plast. Kdybych prostě takhle zasadil dvířka, takhle slidnul a zavřel se. Tak řeknu, no problémo, brácho, líbí se mi to, dobrý, dvířka si udělám, jaký chci, toning, víš, ne, dřevo, stabwood, prostě cokoliv, nemám s tím problém. Toto je fakt nešťastný, toto je jediný opravdu nešťastný. Teď k těm plusům, abych nebyl furt jenom negativní. Toto je fantastický nápad na borosystém. Tady je DNAčko, je potenciál tam dát klidně Dicodes, konkrétně BF60 a podobně. Jo? Toto je dobře vymyšlený, design je nádherný. Je to menší a lehčí, než je Billet Box. Billet Box je vlastně ten prapůvodní základ všech borosystémů. Jo, je to menší a lehčí než Billet Box. Přitom jako je to s velkýma kusama ocele. Jo, toto je taky prostě, toto je krásně, ty hrany, toto. Je všecko krásná strojová leštěná práce. To je bomba. To vypadá mega fantasticky. No a pak takových pár drobných failů. Tohle by se taky dalo kousnout. To všecko přežiješ. Největší průser je ten nestandardní šroub, který nevyužívá standardy boro nobu. To už, co bylo stanovený, tak prostě Poláci si řekli, pojď ty vole, objevíme znovu kolo. A moc se to nepovedlo. Já jako nevím. Já na jedné straně se mě ten modík hrozně líbí, mám ho rád, na druhé straně kvůli tomu, že s limcovaným šroubem tam neusadím některé borotanky, jsem z toho takový jako nešťastný a rozpačitej. Ale jinak, 18650 fantastický zařízení, jo, co, na co tady mám nadávat. Jako, je to věc, kterou chci, která se mně líbí, která má fenomenální ideu. Wow, toto působí tak strašně snobsky, že normálně se až stydím za těch pár drobků, který jsem tady nadrobil teďka na stole, a za ten sekanec v té podložce. Toto působí šíleně snobsky, toto je krásně, toto je sleek design, který je wow. No a pak jako, když pominu toto, vynechám tady tu kravinu, ta se dá vyleštit a dá se s ní pracovat. A navíc je fakt jako i u Dicodesu, i u ostatních výrobců, takže ji nebudu pomlouvat. Toto je takový jako prostě default ojebávky, jo, jenomže tady je to nahoře a je to vidět. U Dicodesu je to dole a vidět to prostě standardně není. Jo, ale když to dám k sobě takhle, to je jako wow, to je wow do sbírky, jo, takhle vedle sebe, wow, to je prostě hustota. No a pak prostě dvě věci, které vás odradějí, jsou dvířka, se kterýma se musíte mrcasit, a šroub, který je nestandardní a nepodrží vám každý borotank. To je blbost prostě. To je jako, to je zlo, to není dobrý, to je...
Takže co na to říct? Co na to tohle říct? Protože, hele, Poláci vám tímhletím tak jako zkazí náladu na fantastický mod. Poláci vám tímhletím zařízením říkají, brácho, to je všecko jenom prank, nebo jako, o co go? O co go? O co jde? Proč je to takhle? Proč je to tak vyprasený, vykoněný a já nevím, co všecko? Já nevím. Já fakt nevím. Mně se ta idea, koncept celého toho zařízení se mně hrozně líbí. Je to opravdu zajímavý. Nebudu říkat, že ne. A rád si kupuju věci od Hasservapeů. Je to prostě, má to něco do sebe. Ale proč? Proč to je takhle? Já si tady furt kontroluji záběr, jo? Jako, já koukám na monitor. Ty malý nedodělky. Hele, kdyby to dostalo edici 2 a řekli, my jsme poslouchali kritiky a recenzenty. Hele, naprostá většina kritiků a recenzentů to chválí. Je to boží. A pak si senka sedne Godwin, který prostě řekne, to tak úplně boží jako není. Ne za ty prachy. Kdyby to stálo 2, 2,5, 3 000, tak řeknu, jo, to se dá kousnout. Tam si uděláš to do sisa. Tohle stojí tu cenovku, kterou jsem zmínil. Jo, ty 3K, 3,5K. A myslíš si, že na tom bylo potřeba dělat něco do sisa? Ne. Tak proč bych to měl dělat na módu za více jak 10K? Ale jako ideově se mě to strašně líbí. Celkově, wow, semka si dám 510-kový náustek, jaký chci, že já vezmu ten bikácký, ať to sedí s tím MMAčkem. Jakože... Dobrý, já nemám úplně nic proti. Ani proti těm průhledným dvířkům. Když mi je uděláte tak, aby mě dobře zapadly, zasedly, nemám proti ním vůbec nic. Jo. A ten celkově jako, jo. Jo, ale na druhé straně, hele, mám tady za obdobnou cenovku tohle, což je skvonkovací A, jo. To je prostě takovej anti-billet box. Tady jsem nemusel dělat do sisa nic. Taky, jo. Jsem s tím v pohodě. O co go? Kde je chyba? Spěchalo se na polském designu, nebo se šetřilo na nápadech? A nebo je to záměrný výdrep, třeba ten šroub? To by mě hodně zajímalo. Ale já si myslím, že Poláci se nebudou namáhat dát mi vědět, jako brácho, chyba, sjednáme nápravu. Jo. To se nestane. Maximálně se stane, že jsem vlastně nevděčný kretén. Jo? Pokud by se stalo. Nevím, fakt nevím, jako celkově opravdu toto je. Jo, kámo. Snobíček, jo. No a pak vlastně ne. Balení špatně, šroub špatně, ty dvířka víceméně taky špatně. Takže po co jde? Nevím, ale u mě je palec dolů. Jsem ochotný to používat, ale je to pro mě takový trošičku utrpení a trošičku neradost. Jo? A zase fakt je strašně těžký, je to rozporuplný zařízení. Za ty prachy to ale rozhodně nestojí. Je to předražený. Má to přestřelenou cenovku na to, kolik je na tom vlastně nedodělků anebo záměrných podělků. Zajímalo by mě vaše hodnocení. Hlavně, pokud někdo z vás má, napište mi prosím do komentářů, jak jste spokojení, jak to vidíte, atd. No a kdo nemá, klidně kritizujte, pište do komentářů, co se vám taky nelíbí, nebo naopak líbí, jestli třeba jsem přehnaně kritický. Já se tímhle s váma loučím, uvidíme se na Twitchi, poprosím vás odebírat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovsky moc rád a přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Mně se to teď ani říkat nechce. Rozmazlujte se. Hlavně nekuřte klasické cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.